Krásný den, moc vás zdravím. Jsem Milena Sára Alefa a tvořím energetické intuitivní obrazy z kódy Nové země, které otevírají ten potenciál vaší duše, který jste už připraveni žít tady na zemi. Ať jste kdekoliv, zdravím vás ze svého teď a tady, do toho vašeho. A dneska bych vám ráda něco pověděla o tom, jak jsem tvořila tento obraz, co mě naučil. A tímto videjkem se s ním zároveň i rozloučila a poděkovala mi za to, co mi přinesl. Jmenuje se Hravost a radost a malovala jsem ho v červnu 2020 tady u nás na zahradě, kousíček tady od toho místa, co natáčím. A malovala jsem ho jako součást tvoření na moje nové webovky, které mi tvoří úžasná Míša Parida. A se kterou jsem se taky domluvila, že mi udělá profi fotky z toho mého tvoření, jak moje obrazy vznikají. Tento obraz vznikal tedy přímo na zemi a malovala jsem ho, jak už to tak já mám za poslední rok, přímo prsty a dlaněmi na plátno. Byla to pro mě veliká zkouška vlastní sebedůvěry a oddání se tomu veškerému plynutí, jak jsem později přišla. Tak, kdybych začala. Možná to nejdůležitější, co jsem vám k tomu chtěla říct, je, že naše pochybnosti sami o sobě můžou být občas velmi veliké a mohou být ještě větší, když o nich začneme přemýšlet a příliš o nich rozmýšlet. A k tomuhle mě vedl právě i tenhle ten obraz, protože já poslední měsíce zažívám opravdu to, že se musím pouštět úplně všeho, co znám a jdu do vod úplně pro mě neznámých, tam, kam mě volá moje duše a nemám moc možnosti odmlouvat, protože já velmi hluboce cítím, že tak to prostě je a tak to má být. A když jsem tvořila tenhle obraz a Míša mě u něj fotila, tak v jeden okamžik, a už mi ty myšlenky přicházely před tím tvořením, jsem si říkala, no jo, ale co když já začnu malovat, co když já začnu tvořit a najednou vlastně já nebudu vědět vůbec jak, co tam mám dělat na ten obraz, prostě jak mám dál pokračovat, jak se to bude vyvíjet, protože já opravdu tvořím v tady a teď, v tom hlubokém napojení na svoje srdce, na svůj zdroj a na zdroj vesmírný v kvantovém poli a tu hlavu mám úplně v pozovkách čistou, takže já velmi intuitivně jdu a beru barvy a beru třpytky a dotýkám se toho obrazu tam, kde mám a tvořím ty zvuky tak, jak cítím, že tvořit mám a všechno úplně plyne. A do toho mi naskakovaly právě tyhle ty myšlenky. Co když já nebudu vědět jak? Co když se zastavím? Co když jako bude úplně pofocení? No a samozřejmě, jak jsem si nad tím přemýšlela už předtím, protože ta mysl mi to tam nedůvěřivě pořád předhazovala, tak došlo k okamžiku, kdy už jsme společně tvořili, kdy já jsem byla naladěná na to tvoření obrazu, už jsem i začala jsem si to užívat, nebo užívala jsem si to. A přišel přesně tenhle ten okamžik, kdy já jsem na ten obraz koukala asi po 5 minutách a říkala jsem si, no holka, co teď, jako co teď budeš dělat, teďka máš tohleto tady namalovaný, no Míša je tady, ta tě fotí z různých pohledů a to byl proces jako několika vteřinový, jo? To třeba bylo do minutky. Ale ta mysl mi to tam takhle nadhazovala, já jsem se úplně zasekala a říkala jsem si, no je to v prdeli, s prominutím. Je to tam a jako a můžem končit. A rychle jsem se teda nadechla, ještě včas, možná to bylo méně než po té minutce. Zastředila jsem se znovu do sebe, šla jsem do toho svého srdce, udělala jsem hluboký nádech a výdech. A požádala jsem si opět o to vedení a opět o to velké propojení sama se sebou a s tím, co má být vyzářeno na to plátno. No a samozřejmě, že to vedení přišlo. Já jsem si stoupla, šla jsem se podívat na ty barvy a už jsem věděla jasně, co mám vzít do rukou, co s těmi barvami mám udělat a že se zase mám jenom všeho pustit, neomezovat a nelimitovat sebe samu svojí myslí, ale prostě jenom důvěřovat celému procesu a že to, co se děje a jak se to děje,
je úplně v pořádku. Takže jsem i moc vděčná Míše, že i ona vlastně tenhle ten můj okamžik, kdy jsem začala znova tvořit a znova to celé rozprostírat na to plátno a přicházely velké vlny, kdy jsem těma rukama a dlaněma, prstama jezdila sem a tam po tom plátně, kdy vznikaly tyhle ty čáry, které jsem vlastně předtím nikde na žádném obrazu neměla. A vytvořilo se vlastně postupně toto a já už jsem věděla, že je toto ono. Že je to přesně ta hravost a radost, kterou je potřeba dávat do všeho, co tvoříme. Že jakmile nad tím začneme urputně přemýšlet, tak se zasekneme, zaciklíme a nehneme se dál. A tohle mě tento nádherný obraz naučil a učí. A já si vzpomínám moc dobře na ten okamžik, kdy jsem uslyšela opět ten hlas, ten vnitřní hlas, který mi říkal, no Milenko, zase ta radost, viď, ty jsi na to zapomněla. A ta hravost, ty jsi na to zapomněla. Tak jdeme na to. A šli jsme na to. Takže to jsem vám chtěla říct, ať víte, co je za tím obrazem, že byl o velké radosti a hravosti i pro mě o velkém učením opět se pustit úplně všeho a důvěřovat, že to, co se děje, je to nejkrásnější, co se nám může stát. A za to já moc děkuju. A děkuji moc za veškerou vaši podporu a přízeň, za to, že mě podporujete na mojí cestě, že mi držíte palce i pěsti, abych tohletou cestou mohla jít i já sama v ještě větší radosti, hojnosti a spokojenosti. A moc se těším na první pocity ze setkání tohoto obříka s jeho novou majitelkou, ke které už brzy poputuje. Ještě jednou vám moc děkuji. Přeji krásné požehnané dny nám všem. Mějte se báječně.